Dobrý den, jsem lektorka Marcela Ditková a budeme se bavit dnes o tom, jaká jste osobnost. Přestože se my sami známe od narození, neznáme se úplně. Hledáme se, potvrzujeme se a objevujeme se. Naše osobnost má skryté kouty a záhyby. Vlastnosti, které objevujeme v různých psychotestech. Osobnost je to, čím jsme. Je jednotou tělesného a duševního, získaného a vrozeného. Ovlivňuje prakticky všechno v našem životě, počínaje tím, co děláme a končí tím, s kým se stýkáme. Jsme to my, jedinečná osobnost se svými vzpomínkami, se svou přítomností a se svými plány do budoucnosti. Když se položí otázka, kdo jsem, tak jsou různé odpovědi. Třeba jsem Josef Novák, jsem učitelka, jsem pitomec, jsem matka dvou dětí, jsem řezbář, jsem nešťastná. K tomu všemu jsme něčí děti. Jsme sourozenci, rodiče, přátelé, občané, řidiči, řidičky. A tak sakra, kdo vlastně jsem? Definice správně prohlašuje, že jedinečná osobnost se svými vzpomínkami i se svými plány do budoucnosti a hlavně se svou přítomností. Něco o sobě víme, něco nevíme, něco na sobě máme rádi, občas až nekriticky, něco stejně nekriticky nesnášíme. Bylo by chybou se domnívat, že to, co nám vadí, nemůžeme odstranit. Chci připomenout základní pravdu. Mnoho věcí změnit nelze, ale to, co člověk může bezpečně změnit, je on sám. Můžeme se změnit? Měli bychom, ale přesně vědět, v čem a jak. Lidé často myslí, když narazili na svoje chyby a nedostatky, že už jsou takoví, že to mají vrozené, že už jiní nebudou. Existuje finta, past na tenhle očividný nesmysl? Dejte si hodinky na druhou ruku, noste je tak nejméně týden a vsadím se, že ve spěchu, zmatku nebo rozčilení pohlédnete automaticky na levou ruku, kde už týden žádné hodinky nejsou. A nevykládejte, že to je vrozené. Plno věcí jsme se naučili tak, že nám doslova vrostly pod kůži. Některé jsou užitečné a jiné ne. Můžeme se je tedy naučit jinak. Můžeme se změnit. Často se nám však do toho nechce. Jednak protože nemáme rádi změny, jednak protože to je pracné a nepohodlné. Ale jak již bylo řečeno, nejprve bychom měli skutečně vědět, kdo jsem, jaký jsem. Je k tomu spousty pomůcek. Některé jsou staré tisíc let, některé jsou dodnes dobré. Tu první, kterou vám nabídnu, vymyslel řecký lékař, který dodával, že často je důležitější, než jakou nemoc léčit, vědět, jakou osobnost léčit. Řecký lékař Hippokrates hlásal, že v těle máme čtyři šťávy. Každá má svůj charakter. On nemyslel jenom šťávy, ale chápal je také jako určité principy, vlastnosti. Podle toho, která šťáva u člověka převažuje, projevuje se u něj určitý temperament, tedy jakési základní naladění. Krev je červená, živá, rychle běhá po těle. Naproti tomu hlen se vleče, je líný a na nic nereaguje. Žluč je prudká, vzteklá, ne nadarmo se o někom říká, že je žlučovitý. Nakonec je tu černá žluč. Černá je barvou smutku, zmaru, tesknuty a chladu. Takže sangvinik, jehož dominantní šťávou je krev, je většinou rychlý, bystrý, optimista, snadno se pro něco nadchne, ale nemusí u toho dlouho vytrvat. Nerad se rozčiluje. A když už se mu to stane, brzy na to zapomene. Sangvinik podobně v sobě ani neudrží dlouho smutky, ba ani pocit křivdy. S lidmi vychází většinou po dobrém, je přizpůsobivý, veselý, společenský, má rád společnost, ruch,
změnu, různorodou práci. Sangvinik nemá rád monotónní činnosti, nudu, soustředění na detaily. Flegmatik je rozvážný, někdy až příliš, za to má výdrž. Drží se spíš v pozadí, umí pracovat rovnoměrně a chtít po něm, aby se rychle přizpůsobil novým podmínkám, je často zcela marné. Je podajný, ale bylo by těžkým omylem si myslet, že na flegmatikově lze do nekonečna dříví štípat. Má rád systematickou a do jisté míry monotónní práci, klid a řád. Nemá rád rušnost a příliš mnoho změn, které považuje za nepořádek. Cholerik je vzteklík. Spisovný výraz o něm říká, že cholerik je prchlivý. Není problém ho rozčilit i maličkostí, protože nebývá trpělivý a trvá mu podstatně déle než sangvinikovi, než vychladne. Je impulzivní, výbušný, znětlivý, prudký a nemá rád, když mu někdo říká, že by se měl lépe ovládat. Rád se prosazuje, je rozhodný, rád poroučí a naopak nerad poslouchá cokoliv, co se mu nelíbí a že je toho dost. Cholerik má rád společnost, ruch, změnu, líbí se mu, když je velitelem, nemá rád příliš klidnou a jednotvárnou činnost nebo příkazy od jiných. Melancholik je spíše pesimista, má hluboké city, které dlouho prožívá, snadno se ho dotkne i to, co jiné nechává klidným, je citlivý, bývá úzkostlivý, často si nevěří. Přestože i k tomu nejsou objektivní důvody. Je zodpovědný, svědomitý, melancholik se nechá rád vést, nerad přejímá odpovědnost. Melancholik mívá výraznější stresovou odpověď ve smyslu deprese a snadno se unaví. Vyhovuje mu klid, bezpečí, stabilita, je rád veden, hledá porozumění, nemá rád změny, riziko, vlastní odpovědnost a lehkovážnost. Odhadněte, který z těch temperamentů je ten váš. Nemusí to být úplně jednoznačný, ale některá charakteristika jednoznačně převládá. Každý má své výhody a své nevýhody. A je dobré vědět, v jakém prostředí se člověk cítí jako ryba ve vodě a v jakém se musí trochu zapřít a přizpůsobit se, protože nemůže chtít, aby se všichni okolo přizpůsobovali jemu. Někdy to ale opravdu nejde. A je třeba hledat i jiné prostředí, jiné zaměstnání. S tímto hodnocením a rozdělením na 4 typy si lidstvo vystačilo 2500 let. Potom bylo spousty a spousty vědců, a ti vymysleli ještě něco trošku jiného. Švýcarský lékař a psychoterapeut Carl Gustav Jung zjistil, že někteří lidé vyhledávají společnost ostatních, někteří zase ne. Někteří všemožně musí mít společnost, bez nich řadnou a jsou nešťastní. Věnoval se tomu víc a dokázal, že tito lidé potřebují především podněty zvenčí, aby se dobře zorientovali. A aby se dobře zorientovali v sobě i ve světě. A že jsou orientováni navenek, ven, tedy mimo, extra sebe. A nazval je extroverty. Znaky extroverze. Když se něco potřebuje člověk extrovertní dozvědět, ptá se lidí, které nezná, i které zná. K získání nových informací extrovert má nejraději společnost, kde se živě diskutuje. Má hodně přátel, známých, snadno navazuje přátelství. V cizím městě se klidně a třeba i několikrát zeptá na cestu. Do živé a třeba hlučné společnosti extrovert docela dobře zapadne a dobře se baví. Extroverti jsou proto společenští ukecaní, živí, působí odhodlaně, někdy až přidrzle. Proti nim si jejich pravý opak vystačí zcela s vnitřními zdroji podnětů. Není odvislý od zevních vlivů, ale jen z vnitřku.
To jsou introverti. Jsou více samotářští. Ostatní je někdy vidí až jako studené čumáky nebo plaché jedince. Extrovert, ten by se zbláznil z práce, v níž by musel sedět sám a něco řešit. Zatímco introvert by nevydržel déle než několik hodin fungovat třeba v informačním středisku. Nutno říci, že čistě vyhraněné typy nenacházíme zase tak často. Každý a každá z nás je směsí obou vlastností. Introvert, když se potřebuje třeba něco dozvědět, raději si to najde v knihách. Má rád k získání nových informací, má rád klidné prostředí, spolehlivé zdroje, má jen několik spolehlivých přátel. Navazování přátelství je obtížný, dlouhý proces. Párty a mejdany a podobné akce ho nebaví. Nechápe, co na tom lidé mají. Pokud si může vybrat mezi večerem na diskotéce a poslechem hudby doma, volí jednoznačně pobyt doma. Klidné povolání se mu líbí daleko víc než povolání plné vzruchu. Introvert nemá rád zmatky. Společnost, kde si lidé ze sebe tropí šašky, introverta nepřitahuje. Čeho máte více? Extrovert nebo introverta? Konceptu introverze a extroverze se zmocnil slavný britský psycholog Isaacson a přidal k těmto dvěma základním charakteristikám ještě druhou osu, u nás tady svislou osu, s dimenzí lability a stability, což je v podstatě přítomnost či míra vlastností, které můžeme považovat za úzkostné nebo neurotické nervózní. Úzkost není ničím špatným, patří k naší standardní emoční výbavě a v podstatě nás chrání před nebezpečím. Jenže každý ji máme jinou. Někdo se nebojí ani o půlnoci v pustém lese, někdo se trápí před tuchami rizik, které se nemohou přihodit ani ve sci-fi. Takže znaky lability jsou třeba to, že si člověk dělá starosti z hrozných věcí, které by se v budoucnu mohly přihodit. Při sebemenším rozčílení se mu rozbuší srdce. Dělá mu potíže jíst na veřejnosti. V životě se labilní jedinec nepřihlásí na nějaké veřejné vystoupení. Dostává se snadno do rozpaků. Při jednání s cizími lidmi naopak pociťuje nejistotu, má obavu, že se ztrapní. Často se vrací k věcem, které se mu nepovedly a vyčítá si neúspěch. Stabilní jedinec. O budoucnost se nestarám, si říká, však ono to vždycky nějak dopadne. Ve stresových situacích má klidný tep. Jeho dlaně jsou i při napětí suché a teplé, úzkost ho netrápí. Stabilní jedinec se v klidu na veřejnosti nají, veřejné vystoupení absolvuje, nedělá mu žádné problémy. Musí už to být něco, aby ho to přivedlo do rozpaků. Při napětí nebo rozčilení nepozoruje, že by se mu chvěl hlas nebo třásly ruce. Co bylo? To bylo, si říká, starosti si s tím nedělám, protože už se to stejně napravit nedá. To je stabilní jedinec. Jste stabilní nebo spíše labilní? Kterých vlastností jste u sebe našli více? Hippokratovi a Isaacsonovi popisy v podstatě v zásadě můžeme přiložit na sebe a porovnat a zjistíme, že stabilní extrovert je vlastně sangvinik. Že stabilní introvert je flegmatik. Kdežto ze spoda, když se díváte, labilní extrovert je cholerik. A labilní introvert ze spoda doprava je melancholik. Graficky to máte znázorněno. Můžeme si tedy zjistit, kdo má více extroverze, introverze, stability nebo lability a zařadit se do příslušného kvadrantu, příslušného rozdělení a s tím, že to je přibližný
popis vaší osobnosti. Jaký význam mají různé testy a výsledky? Od jak živa až do dneška poskytují pravděpodobnou předpověď chování. A kdy poznáme, co je to pravé ve vztahu, nebo právě jestli jste našli tu správnou profesi? Když si řeknete nespolehlivý Bohem, tak je vám jasné, že nespolehlivý Bohem je otevřený k novým zkušenostem, je bezvadný parťák na mejdan, kde dokáže všechny pobavit jako parťák na život, se paradoxně jeví jako spolehlivý v tom, že vám z něj udělá peklo. Takže když se podíváme na manželství dvou vyhraněných extrovertů, sice toto manželství může vydržet, ale bude až do doby, než je smrt rozdělí, připomínat italské filmy. Nebo stále naříkající ustarané a nejisté melancholiky bych sebou nebrala na vodu, přestože jsem někde četla, že jsou to ti jediní, kteří mají záchranou vestu. S introverty se neužije ve vztahu moc srandy. Za to je možné vsadit na to, že když zakotví v jednom, nebudou už hledat jiný. Můžete namítnout, že zkušený člověk předpověď udělá bez příslušného testu, že je vám to jasné, když tady tohle to řeknete. Zkušenost však často platíme velmi draze a proto není marné poučit se z poučení druhých. Takže když vám vyjde, máte třeba přijmout člověka, který postrádá přívětivost a vstřícnost, tak ta by určitě neměla chodit do pomáhajících procesí a profesí a určitě ho nepřijímejte. Osoba, která postrádá vstřícnost, by měla rovnou zamířit do politiky nebo na celnici, kde se jistě nejen realizuje, ale také zcela ztratí mezi stejnými. Nebo sestavujete tým. Práce v týmu vyžaduje svědomitost, spolehlivost a skromné až žádné prosazování tvůrčích schopností. Prosazování tvůrčích schopností se naopak velice hodí na manažerských místech. Na manažerská místa by se naopak neměl hlásit do konkurzu melancholik, protože kdyby se tam náhodou přece jen dostal, vyhoří za půl roku. A pár zajímavostí na závěr, co jste možná nevěděli, že osobnost zůstává v životě stálá. To je vážné varování pro ty z vás, kteří si naivně myslí, že svého partnera předělají ke svému obrazu. Základní osobnostní rysy se nemění, ani když se člověk dostává do různých situací a do různých životních rolí. To, co podléhá změně, jsou některé zvyklosti, ne však základní osobní charakteristiky. Jinými slovy, za 20 let bude člověk v zásadě takový, jaký je dnes. Za vrozené charakteristiky se považuje temperament, gesta, spád řeči, psychomotorické tempo. Na další se podílejí jak dědičné, tak výchovné vlivy. Pro formování osobnosti má význam pořadí mezi sourozenci, to znamená, většinou prvorození bývají autoritativní, odpovědní, starostliví. Druhorození mají výrazné diplomatické schopnosti. Poslední dítě mívá sklon k impulzivitě, výbušnosti. Za partnery si lidé často volí osoby narozené ve stejném pořadí, v jakém se narodili oni. A psychologové se vzácně shodli na tom, že existuje pět základních charakteristik osobnosti. Je to extroverze, přívětivost, spolehlivost, emoční stabilita a kultura spolu s otevřeností vůči zkušenosti, kterým je lze osobnost dost přesně vystihnout a popsat. Další zajímavé věci jsou ještě zde. Osobnost ovlivňují zájmy, záliby a preference od výběru hudby, sportu, oblékání, přátel až po politické přesvědčení. Jeden si vybere
jiný styl hudby, k tomu si vybere takový styl sportu, k tomu si vybere takové oblékání. A to se odráží v tom jeho, v těch jeho zálibách, v těch jeho preferencích. Konzervativní jedinci jsou pořádku milovní. A ti takový liberálnější, uvolněnější mají údajně větší empatii, schopnost vcítit se do pocitů druhých. Některé osobní charakteristiky mohou ovlivnit zdravotní stav. Ano, to je v tom, že třeba agresivní, výbušný, útočný a nepřátelsky naladěný jedinec nepříznivě působí na svůj krevní tlak, samozřejmě i na krevní tlak svého okolí, ale působí na celý svůj kardiovaskulární systém. Má časté bolesti hlavy, astma, artritida, vředy, kardiální potíže. Ale také zvířata mají svou osobnost, své preference, zvyky, sociální vztahy. Nejenom ta, která chováme a v jistém směru cvičíme, ale i ta, která žijí svým přirozeným životem. Vaši domácí mazlíčci vypovídají o vaší osobnosti. Psí lidé bývají extrovertní, družní, ochotní pomáhat. Kočičí lidé jsou uzavřenější, hůře navazují vztahy. Ale také rasa, kterou si vyberete, napoví mnoho o vašich vlastnostech. Vyberete si Rottweilera, vyberete si pudla, vyberete si třeba nějakého malého mazlíčka nebo naopak velkého psa. A v neposlední řadě pozor na sociální sítě, na všechny ty Instagramy. Na nich, na Facebooku prozradíte o sobě, o své osobnosti víc, než byste si přáli. Protože vy si myslíte, že tam dáváte jen tak fotky, které se vám zrovna líbí, ale přesto, že máme všichni tendenci představit se ostatním v co nejlepším světle, člověk s průměrnou sociální inteligencí pozná podle prezentovaného materiálu, fotografie nebo citáty, komentáře, pozná dost přesně vaše charakteristiky vaší osobnosti. Děkuji za pozornost a zkuste projít, jaké vlastnosti, kam byste se zařadili, prostě jaká jste osobnost.